Listopad 1942. Jih Ruska. Podél fronty se řadí stovky tisíc německých a italských vojáků. Je jim kolem 20 let. Tito mladí muži vyrostli už za vlády nacistů a Hitler a Mussolini je zavlekli do nejšílenějšího dobrodružství druhé světové války. Do napadení Sovětského svazu. Proti nim stojí stejně staří vojáci Rudé armády, také mladí muži. Jsou to Rusové, Ukrajinci, Gruzínci, Turkméni a příslušníci nejrůznějších etnických skupin, které obývají Sovětský svaz. Stalin je povolal do velké vlastenecké války. Cesty po bojištích. Živá paměť. Porážka na Donu. Východní fronta za druhé světové války se nechvalně proslavila zuřivostí a strašlivými podmínkami, v nichž byly vedeny boje. Byl to všestravující souboj mezi dvěma nepřáteli, kteří nechtěli ustoupit ani opít. Mezi dvěma nejkrutějšími diktaturami 20. století. Nacistickým Německem a Stalinovým Sovětským svazem. Hitler byl východní Evropou posedlý a byl posedlý Sovětským svazem. Byl to pro něj ten nejvyšší cíl. Já se ale ptám, proč? Domnívám se, že měl několik důvodů. Jeden z nich byl samozřejmě psychologický. Byl až pomateně posedlý. Válku považoval hlavně za rasovou, za boj mezi Árijci a Slovany. A také za boj proti Židům, protože ve východní Evropě a v Sovětském svazu žila velká židovská populace. A tím byl posedlý. A současně ho poháněly ideologické motivy. O sobě a o svém hnutí se Hitler domníval, že je v příkrém rozporu s bolševickým komunismem a chtěl jej porazit a zničit. Hitler byl přesvědčen, že Sovětský svaz dokáže dobít velmi rychle. Snadná okupace Francie, kterou Němci porazili během několika týdnů, a také rychlé dobití Balkánu a Polska ho v tomto přesvědčení utvrzovali. Také spoléhal na prvek překvapení, neboť se Stalinem podepsal pakt o neútočení. Rusko-německý pakt podepsaný Ribbentropem a Molotovem, byl pro politiku v období druhé světové války velkým překvapením. Pakt podepsaný v roce 1939 předjímal rozdělení Polska mezi Německo a Sovětský svaz. Pro Stalina představoval pakt možnost, jak získat čas a prostor. Byl ochoten udělat cokoliv, jakékoliv ústupky, jen aby Hitlera neprovokoval. Hitler zase považoval dohodu jen za dočasnou a účelovou. Nabídla mu jistotu na východní frontě a umožnila mu získat vítězství na západě. To ale neznamenalo, že by změnil názor. Konečným cílem politiky Německa byla stále invaze do Sovětského svazu. K útoku proti Sovětskému svazu však Hitlera vedly i jiné důvody. Sovětský svaz se rozkládá na rozsáhlém území od Balkánu po Ural. Od Baltu po Černé moře. Rostou tam nekonečné lesy a země skrývá nevyčerpatelné přírodní bohatství. Ukrajina je obrovská obilnice, ale především podzemí na Krymu a Kavkazu jsou bohatá ropná ložiska. Válka na východě byla proto také ekonomická. Měla získat přístup k těmto zdrojům. Na konci května 1941 bylo německé vrchní velení připraveno k největší invazi v dějinách. Měla začít zasvítání 22. června. 21. den před invazí nám náš velitel s překvapující upřímností řekl, že Německo je odsouzeno k porážce. Je příliš malé, aby mohlo vést válku na dvou frontách. Nikdy mě nenapadlo, že by Němci mohli vyhrát. Porazit Rusko bylo nemožné. Nás byly stovky milionů. A co bylo Německo? Malý kousíček země.
Na operaci Barbarossa, jak zněl krycí název invaze do Sovětského svazu, se chtěl podílet i Mussolini. Hitlerovi napsal: jsem ochoten přispět pozemními a vzdušnými silami. Jistě víte, jak potom toužím. Oba diktátoři byli přesvědčeni, že Sovětský svaz se rychle vzdá. Tento chybný odhad jim však přinesl katastrofu. V létě 1941 vyslala Itálie první kontingent 61 tisíc mužů. Postup byl zpočátku rychlý, ale příchod zimy a reorganizace sovětské obrany postup zpomalili. Blesková válka skončila a Sověti odolali. V listopadu se síly OSI zastavily před branami Moskvy. Italští vojáci trávili Vánoce v zákopech. Tento fašistický propagandistický film je ukazuje při otevírání vánočních balíčků, které jim poslali jejich rodiny. Přitom občas zahřmí sovětská děla. Německo bylo připraveno na relativně krátkou válku. Když se však válka protahovala, udržení zásobovacích tras, přísun oděvů, zimního oblečení, pohonných hmot, náhradních dílů a také letecké spojení, veškeré zásobování bylo stále složitější. Jak běžel čas, německá armáda se musela potýkat se stále většími potížemi. Zavinili to chyby v logistice. Zima 1941-42 se stala rozhodujícím obdobím celé války. Především, pokud jde o první prosincový týden. V té době nastal zásadní bod obratu. V prvním týdnu prosince nejdřív vedli Němci usilovné útoky, jimiž chtěli dobít Moskvu. Neuspěli. To znamenalo, že Hitler svou hazardní partii prohrál. Jednou z hlavních překážek invaze byl ruský odpor. Odpor sice z velké části poháněly zásahy tajné policie, ale významně přispíval i silný pocit vlastenectví. Síly OSI musely ustoupit o několik set kilometrů. V následujících měsících probíhaly sporadické boje a fronta se zastavila. Nedostatek potravin a potíže s pohonnými hmotami začaly být vážné. Armády OSI potřebovaly palivo do tanků a bombardérů. Kavkaz a Krym proto představovali důležitý cíl také jako záložní možnost zásobování pohonnými hmotami a dostali se v seznamu priorit na nejvyšší místo. Získání těchto území by umožnilo německé armádě další postup. Němci se zaměřili na Grozný, bránu Kavkazu. Taková byla situace na ruském bojišti v létě 1942, když Hitler zahájil operaci Blau, velký útok na jižní frontě. Hitler považoval tuto ofenzívu za rozhodující. Řekl: když nezískám Majkop a Baku s jejich ropnými vrty, budu nucen tuto válku ukončit. Takto Hitler přesvědčoval nejvyšší velitele své armády. Ti se však na jeho plán dívali skepticky. Když generální štáb namítl, že vytvoření fronty stovky kilometrů dlouhé by znamenalo její oslabení, protože jednotky by byly příliš roztažené, Führer vybuchl. Generálové nemají ponětí o ekonomických aspektech války. Poměrně silná skupina armád Jich, která už dobyla Ukrajinu, měla být použita při operaci Blau k obsazení území dále na jih ke Kavkazu.
Operace Blau, neboli strategie dobytí jihu, jež pak měla pokračovat na Kavkaz, měla několik výhod. Byla to oblast bohatá na minerální, ropné a další zdroje, což by pro Třetí říši představovalo cennou kořist. Dalším a stejně důležitým faktorem bylo to, že pokud by Němci získali přírodní zdroje, například ropu, neměli by k ním přístup Rusové, jejich nepřátelé. K prvnímu italskému kontingentu se přidalo dalších 170 tisíc mužů, včetně alpského sboru, který se skládal z alpských střeleckých divizí Julia, Tridentina a Cunense. Italské horské jednotky byly naloženy do dobytčáků a vydali se na dlouhou cestu k frontě. Giulio Bedeschi, zdravotní důstojník alpského sboru, napsal: Na vlak padlo neklidné ticho. 9 dnů jsme u dveří vagónu přemýšleli o samotě a do našich duší pronikaly obavy a neklid. Alpští myslivci věděli, že už dávno opustili obydlenou zemi a teď, že je vlečou do míst, odkud není návratu. Krajina byla tísnivá. Zdálo se, jako by široce otevřenými čelistmi své obrovské rozlohy chtěla lidi pohltit. Vlak s vojáky se pomalu šinul nesmírnou stepí. Nikde nebyly domy, silnice ani cesty. Náhle se ukázala exploze barvy slunečnicových polí. Ty slunečnice měly úžasnou barvu. Bylo cítit, že jsme v obrovské zemi. Celé dny a noci nás doprovázely hlasy křepelek. Pořád bylo slyšet nějakou křepelku. Znělo to jako nějaký hlas z neznáma, který nás obklopoval. Byl to velice pozoruhodný svět. Noci tam byly velkolepé. Nikde žádná světla a obloha byla úplně jasná. Samozřejmě, když bylo hezké počasí. Nad námi zářil bezpočet hvězd. V takovém světě jsme se cítili malí. Když si důstojníci a vojáci horských jednotek uvědomili, že míří k Donu, začali pociťovat neklid. Proč nás nevezou k horám, ke Kavkazu, ptali se. Byli jsme všichni stejně staří a stejně nadšení. Cesta nebyla nijak příjemná. Objevily se různé potíže. Vezli nás v dobytčích vagonech. Takže moc pohodlné to nebylo. Ale náš duch a mládí nám pomáhali tyto potíže překonávat. Byli jsme všichni plní očekávání, dobře vycvičení, ale ne k Donu, nýbrž do hor, na Kavkaz. Byli jsme přesvědčeni, že jedeme tam. Vyšli jsme ven a rozhlédli se, možná v naději, že někde uvidíme hory. Ale kde ty hory jsou? Krajina byla pořád stejná. Zdálo se nám, jako bychom se vůbec nepohnuli z místa. Cesta k Donu nám trvala měsíc. Neměli jsme totiž žádnou dopravu. Šli jsme pěšky. A když jsme tam už skoro byli, ten kousek nás odvezli nákladáky. Cesta do Vorošilovky nám trvala měsíc. Zdálo se nám, jako bychom došli úplně na konec světa. Byl to zvláštní pocit. Jako bychom byli na samém konci světa. Když vojáci dorazili na frontu, vybudovali si kryty, kde se mohli schovat před útoky sovětského dělostřelectva. Připravili si okopy, palebná postavení, skladiště i lazarety. Udělali si umývárny, postele, stoly, židle a svítilny. Zamaskovali postavení děl a kulometná hnízda.
Své pozice ovinuli dvojitým ostnatým drátem, na který navěšili improvizované poplašné zvonky. Ve stepi vykopali kilometry spojovacích zákopů. Vojáci žili pod zemí jako krtci. Němci neúprosně postupovali. Stavka, sovětské vrchní velení, se obávala, že nepřátelské jednotky se mohou rychle posílit. Ale tlak nepřátelských sil náhle polevil. Stalo se něco nečekaného. Vlevo od postupu Osy, na řece Volze, totiž leželo město, jež neslo jméno sovětského diktátora. Stalingrad. Pro Hitlera se dobytí Kavkazu a ropných polí brzo stalo druhotným cílem. Nejdůležitější pro něj byl Stalingrad. Město, které neslo jméno úhlavního nepřítele. Bitva se brzy stala hlavně soubojem mezi nimi. Tragické je, že souboj mezi těmito dvěma tyrany přinesl obrovské lidské ztráty, krveprolití a utrpení milionům a milionům lidí. Německé pancéřové jednotky se chystaly k velkému útoku na Stalingrad. Postupovali bleskovou rychlostí. Rudá armáda stále ustupovala, až tanky dorazily k městu. Byla povolána Luftwaffe a jedním mohutným náletem celé město zničila. Trosky města se staly obrovskou sítí zákopů a bunkrů, kde se schovávali Rusové a čekali, až německé tanky vjedou do Léčky. Zkázu ještě prohlubovala německá děla. Boje se odehrávaly v ruinách průmyslové čtvrti mezi gigantickými továrnami. Neblaze proslul traktorový závod. Pevnost, jež znovu a znovu přecházela z jedněch rukou do druhých. Vojáci sváděli boje muže proti muži, pažbami pušek a polními lopatkami. Umírali ve vzájemném obětí. Bylo to strašné. Dostali jsme se do velmi složité situace. Museli jsme zůstat schovaní, nemobilní. Nemířil na nás jen nepřítel, ale také naše bombardéry, které neznali naše pozice. Patřil jsem do skupiny asi 250 mužů. Ale po prvních bojích, na začátku října, nás nezůstalo ani 20. Vzdálenost mezi liniemi byla minimální. Z jedné strany ulice na druhou, od vchodu do domu na dvůr, z jednoho patra do druhého. Vojáci slyšeli kroky nepřítele, slyšeli, jak se plíží a dýchá. Neznám nic děsivějšího než boj dům od domu. My jsme byli v prvním patře a nepřítel byl o patro výš. Rusové byli na jednom rohu budovy a my na opačné straně. Měli jsme k sobě ani ne 30 metrů. Kdo vyhlédl, aby se podíval, riskoval, že bude střelen do hlavy. Běžel jsem do jednoho domu a najednou jsem zakopl a upadl. Když jsem se rozhlédl, viděl jsem, že se ke mně někdo blíží. Byl to německý voják. Otočil jsem se a za ním stál můj příkazník Peťka a ten chladnokrevně vytáhl svou dýku, na nepřítele zaútočil a bodl ho do boku. Ale Němec, přestože byl raněn, vystřelil a Peťku těžce zranil. Vyskočil jsem, začal jsem toho Němce bít, on se bránil, kopal mě a tloukl pěstmi. Nakonec jsem ho ale překonal. Udeřil jsem ho do hlavy pažbou pušky. Svedl jsem víc než 25 bojů muže proti muži, po kterých mi zůstalo mnoho jizev. Jednou, když jsem viděl, jak kolem našeho postavení jde ruský důstojník, major, nařídil jsem mu, aby zůstal stát. Pokusil se na mě zaútočit, ale mně se podařilo vystřelit dřív. Takže jsem přežil, zatímco on tam zůstal.
Odehrálo se to během několika vteřin. Takové byly boje zblízka. Když Stalingrad stál v plamenech, Hitler přišel s novými nápady. Chtěl se od Kavkazu vydat do Íránu a Iráku a také vyslat své útočné kolony na Střední východ a spojit se s Rommelovým Afrikakorpsem. Němci měli velice odvážný vojenský záměr. Tento útok, vedený v několika hlavních směrech, se měl spojit s operacemi v severní Africe. Operace v Rusku neměla být samostatná. Útok vedený proti Kavkazu se měl nakonec spojit s útočným směrem ze severní Afriky a dalším, který bude veden ze Sovětského svazu. Hitlerův fantastický plán vypadal skutečně megalomansky a byl typický pro muže, jenž věřil svému přesvědčení, že jeho vůle překoná všechny překážky. Jeho plán na získání nezbytných zdrojů a především kavkazské ropy však závisel na vítězství u Stalingradu. Přesvědčení, že město je už pevně v rukou jeho vojáků, Hitler předčasně vyhlásil vítězství. Mluvil o tom, že chtěl především dojít k Volze a že spíš jen náhodou u ní leží město, které nese Stalinovo jméno. Německo toto město již dobylo, prohlásil v Berlíně, až na nedůležité ostrůvky odporu, které budou brzy zlikvidovány. Nikdy dřív nebylo vítězné prohlášení tak nepodložené fakty. Stalingrad byl jen hromadou trosek. Z hořících budov stoupaly sloupy kouře. Cesty byly neprůchodné. Nikdo nedokázal spočítat mrtvé. Ale ruští vojáci, kteří byli odhodláni toto město neopustit, říkali: ruiny s nás ubráníme. V bitvě o Stalingrad hráli významnou úlohu ruští političtí komisaři. Trestali každého vojáka, který tváří v tvář nepříteli zaváhal. Už na začátku invaze do Sovětského svazu Hitler vydal rozkaz, aby každý zajatý politruk byl okamžitě zastřelen. Tento rozkaz naším velitelem hluboce otřásl. Vykřikl: je to ohavný rozkaz. Němečtí vojáci tak nelidské nařízení nikdy nesplní. S politruky se bude zacházet stejně jako s ostatními zajatci. Říjen 1942. Ruská zima už začala. Ve Stalingradu a na řece Donu začal od východu vát řezavý vítr. Vyčerpané vojáky neustále skrápil studený déšť. Ledová voda jim pronikala do bot. Kryty a zákopy se proměnily v močály, stejně jako polní lazarety. Po venkovských cestách nebylo možno projet a krajina se stala jednou obrovskou zrádnou bažinou. Podmínky byly tak strašlivé, že když přišly první mrazy, vojáci to považovali za požehnání. Úleva jim však dlouho nevydržela. Italské jednotky nebyly na krutou ruskou zimu dostatečně vybaveny. Italské síly měly nedostatečnou výstroj a výzbroj, jež pocházely z první světové války a byly proto zastaralé. Materiál byl také nevhodný pro klimatické podmínky, v nichž museli vojáci působit. Ale odhodlání, které projevoval náš alpský sbor, naši vojáci, naši bersaliéry, naši dělostřelci, při plnění svých úkolů v Rusku, se nesmazatelným písmem zapsali do dějin. Měli jsme berety, samopaly MAB, ale velice často se zasekávaly. Museli jsme je nad ohněm rozmrazovat. Nebyly použitelné. Například Rusové byli na zimu mnohem lépe vybavení než my. Měli teplé boty, plstěné válenky. Největší zločin na nás spáchali ti, kteří nás do Ruska poslali a přitom nám neposkytli pořádné boty.
To bylo opravdu... Tohle jim nikdy nezapomenu. Spoustu věcí jsem jim už odpustil, ale tohle nikdy. Těm, kteří byli zodpovědní za obuv. Ano, ano, zima. Ne, nám zima nebyla. Měli jsme všichni vatované blůzy a přes ně ještě kabátky s kožešinou, takže oblečení nebylo ani moc těžké. Na nohách jsme měli plstěné boty, válenky. Dokonce i kalhoty jsme měli ze silné látky. A měli jsme také kožešinové čepice, ušanky. Takže vybavení jsme byli velmi dobře. Rusové využili potíží, které měli vetřelci. Sami byli na takové podmínky zvyklí a také lépe vystrojení. Snáze čelili kruté zimě. A potom zahájili ničivý protiútok. Ze Sibiře dorazily 3 armádní sbory, 16 divizí určených k boji v arktickém počasí. Kozáci, Mongolové, Turkméni, Sibiřané zabalení ve svých kožiších přijeli ve skupinkách na tancích. Měli teplé boty a neustálý přísun vodky. V kuchyních bylo vodky habaděj. Stačilo nastavit jídelní misku a byla plná. Někdy, když zrovna vodka došla, dávali nám čistý líh, ale nějaký alkohol se vždycky našel. Použít se dali i prázdné lahve od vodky. Stačilo je naplnit benzínem a vznikly z nich smrtící molotovovy koktejly. Ty sloužily k zapalování německých tanků, které zůstaly v mrazu a sněhu stát. Šestnáctého listopadu na Donské frontě zahájilo palbu 3,500 sovětských děl a raketometů. Zaměřili se na postavení rumunských divizí, které měly na křídle krýt německé čelní jednotky zapletené do bludiště Stalingradu. Byl to nejslabší bod celé fronty. Sověti tak mohli vykonat klešťový manévr, přiblížit se k Donu a obklíčit 22 německých divizí rozmístěných kolem Stalingradu. Generál Paulus žádal Hitlera o svolení k ústupu, ale Führer se nenechal přesvědčit. 6. armáda splní svůj historický úkol a bude bojovat do úplného konce, sdělil Paulusovi. Touto odpovědí podepsal Hitler pro německou 6. armádu rozsudek smrti. Němci lapení v troskách Stalingradu, odkud nebylo úniku, se bránili, jak nejlépe dokázali. A u mě automat tak byl, já projdu i... Byl tam jeden Němec, který, přestože byl těžce raněn, pořád střílel a střílel. Vem ho, čert. Najednou mi o přilbu škrtla kulka. Ale ještě než mě zasáhla do helmy, urazila mi 2 prsty. Palec, kterým jsem držel pažbu, a ukazováček, který jsem měl na spoušti. Podíval jsem se a vidím, prsty jsou pryč. Tak jsem se rozběhl vpřed a střílel jsem jako šílenec. Ale pokaždé, když jsem se dotkl nohou země, cítil jsem, jako by mi v botě něco čvachtalo. Tak jsem se tam podíval a měl jsem botu plnou krve. 11. prosince, navzdory strašlivé zimě, zahájili Rusové mohutný útok proti italským střeleckým divizím. Těm hrozilo, že budou lapeny do smrtící pasti. Mohli jen ustupovat. Tehdy začala tragická odysea ústupu Italů v Rusku. Neměli žádná pásová vozidla ani nákladní auta. Statisíce vojáků, často beze zbraní, hladových, raněných a nemocných, se shromažďovali do gigantických zástupů, které se pokoušely přejít ledovou step v teplotách dosahujících 50 stupňů pod nulou. Byly to opravdu trýznivé dny. Už jsme neměli benzín.
Takže jsme museli všechno nechat na místě. Nejen cenné zbraně, kromě těch, které se dali nést, ale také jídlo. Neměli jsme zásoby střeliva. Šli jsme bez jídla, nebyly ani stany, kde by se dalo spát. Někteří muži si přes ramena přehodili deky. V takových podmínkách jsme pochodovali ve dne i v noci. Jenom občas jsme se zastavili a na chvíli usnuli na sněhu a ledu. Z italských jednotek alespoň krátký odpor kladl alpský sbor, ale nakonec po útocích od severu a jihu byl také donucen k ústupu. Když jsme v noci slyšeli, že Rusové útočí, když jsme slyšeli tanky, ustoupil jsem. Šel jsem celou noc a druhý den, brzy ráno, po 30 kilometrech, jsem se dostal do Podgorného. Byl jsem šokován, když jsem cestou viděl odhozené zbraně, batohy. Na útěk se dali celé divize. Rozptýlili se, přestali v podstatě existovat. Jakoby je pohltil sníh. Mnozí vojáci už neměli ani boty. Nohy jim chránili jen kusy hadrů, sláma nebo lepenka omotaná drátem. Nohy měly pokryté puchýři a z neholených tváří jim visely ledové krápníky. Ustupujícím horským jednotkám se přidali další skupiny Italů, Rumunů a Maďarů, většinou bez zbraní. Prodírali se stepí 150 kilometrů pro následování Rusy, kteří na ně útočili ničivou palbou kaťuší. Nevím, jestli si umíte představit, co to jsou kaťuše. To je zbraň, která vypálí 90 raket najednou, a co je na nich mimořádné, to je ten strašlivý zvuk. A když dopadnou, tak zničí vše. Mají ale spíš psychologický účinek než materiální. Člověka dokonale ochromí. V deníku Nuta Revelliho, Itala, který přežil, stojí. Kolony zmatených mužů, kterým nikdo nevelí, nákladňáků, povozů, saní, vozů s vlekem. Italové, Němci, všichni křičí, tlačí se, nadávají, čekají, běží. Jsme jako kameny v prudké řece. Ustupující alpské divize zjistili, že u vesnice Nikolajevka je zablokovaná cesta. Při prvním útoku u Nikolajevky jsem byl raněn, těsně u železniční tratě na vyvýšeném náspu. Ucítil jsem, jako by mi do obou nohou něco narazilo a padl jsem k zemi. Bolest jsem necítil, ta přišla později. V tu chvíli se mi zdálo, že jsem dostal velkou ránu elektřinou. Pak mě odnesli a položili k meskům, na hnůj. Vedle mě, na to si vzpomínám, napsal jsem to do knihy, byl další raněný, měl obě nohy skoro uraženy. Nemohl jsem se podívat, jak jsem na tom já, protože jsem ležel. Kdybych na tom byl stejně jako on, tak bych zemřel. Ranění byli provizorně ošetřeni a neseni dál. Někteří vinou nedostatečné péče zemřeli. Ležel jsem tam a vedle mě byl jeden alpský voják. Měl jsem žízeň, tak mi dával sníh. Ale sníh nestačil. Potom v domě našel nějakou vodu. Nalili do helmy, ale nemohl mi ji dát rovnou, protože by mi na obličeji zmrzla. Tak vždycky nabral vodu do úst a pouštěl mi ji do rtu. Ruské noční útoky způsobily další ztráty. Bitva pokračovala i druhý den ráno. Vyčerpaní alpští vojáci se bránili ručními granáty, minami a dokonce i prázdnými puškami, které používali jako klacky. Sovětské tanky překonávaly železniční náspy nebo projížděly tunely pod kolejemi. Alpský voják Alfonso Felici, vyzbrojený pouze magnetickou minou, zničil sovětský tank. V jednu chvíli jsem se dostal na nějakou lávku a uviděl jsem, že se ke mně blíží tank. Tak jsem slezl dolů a když tank vyjel z tunelu, připevnil jsem na něj minu. Za 5 vteřin vybuchla. A pak mě střelili.
Venku foukal vítr od severu a mrtvé muže pokrýval sněhem. Němci, Maďaři, Italové, Rusové. Pod sněhem vypadali všichni stejně. 31. ledna 1943 se mase zoufalých ustupujících mužů podařilo prorazit ruská postavení, ale jejich utrpení pokračovalo dál. Ti, kteří přežili, museli pochodovat dalších 700 kilometrů ve vánicích a arktických podmínkách. Tisíce jich nedošly. Nejhorší ze všeho bylo opustit ty, kteří už nemohli jít dál. Nebo raněné, kteří už také fyzicky nemohli. Pár set metrů jsme je táhli, ale nemohli jsme riskovat, že bychom pro nic za nic zemřeli. Tak jsme je tam museli nechat. A to byly strašlivé zážitky. V jednu chvíli jeden z těch mužů, už si nespomínám na jeho jméno, volal o pomoc. Volal, jak to říct, chabým hlasem. Šel jsem mu na pomoc a on mi řekl, zastřel mě. Ale já jsem k tomu neměl odvahu. Za chvíli zemřel. Nechal jsem ho tam, aniž jsem věděl, kdo to byl. A pak jsem se vydal za ostatními zase dál. Giulio Bedeschi napsal. Zástup mužů pochodoval a nořil se do obrovské sněžné rozlohy, která se stala jeho hrobem. Po 15-denním ústupu došli do německých linií. Došli jsme k ním pěšky. V jednu chvíli jsme uviděli nějakou německou četu a oni nám tleskali. A řekli, že linie je ještě o 8 kilometrů dál. A když jsme tam došli, dostali jsme najíst a napít. Ano, tak to bylo. Skákali jsme radostí. Znovu jsme cítili naději. Po tom všem, čím jsme prošli. Jásali jsme. Ve Stalingradu se vzdalo 90 tisíc vyhladovělých, raněných a nemocných mužů. Byly to zbytky 6. armády, již velel polní maršál Paulus. Bitva, o níž se Hitler domníval, že bude rozhodujícím faktorem v jeho plánu na získání kavkazské ropy, znamenala počátek konce jeho říše. Byl jsem vyznamenán rytířským křížem, ale teď vím, že všechny medaile jsou vždycky poskvrněny krví. Krví nepřátel, ale také krví mých spolubojovníků. Tahle myšlenka mě pořád tísní. Jeden německý voják napsal ze Stalingradu své rodině. Neřekl bych, že vojáci umírají se slovy Německo nebo Heil Hitler. Vím jistě, že v okamžiku smrti každý myslí na mámu nebo na toho, koho nejvíc miluje. A nebo jen volá o pomoc. Wenn ich heute gefragt werde nach meinen Erlebnissen. Když mě někdo požádá, abych mu vyprávěl, co jsem zažil za války, můžu mu říct jenom to, že ty vzpomínky jsou pro mě příliš bolestné, protože jsem viděl zkázu a utrpení, které válka přinesla lidem, kteří žili na venkově. Ženám a dětem. Válka je strašlivá. Ze 300 tisíc Němců zajatých ve Stalingradu se jich pouhých 5 tisíc vrátilo domů. Pro 90 tisíc z nich znamenaly pochody Davaj začátek cesty do Gulagů, děsivých zajateckých táborů v Sovětském svazu. Pochod Davaj to bylo jako samo peklo, protože jsme museli pořád pochodovat. Toho, kdo padl, toho zabili. Stejně jako ty, kteří zaostávali.
toho, kdo měl na sobě něco z německé uniformy, toho vyvedli z řady a zastřelili. Některé ruské vojáky zabíjení lidí bavilo. Zabíjeli především ty, kteří neměli dost sil, aby udrželi krok. Všechny pozabíjeli. Možná to ale bylo naprosto milosrdné, protože by stejně zemřeli. Vlastně jim zkrátili utrpení. To už teď můžeme říct. Mnohé z těch, kteří zemřeli, jsme svlékli a skládali je nahromady vedle bunkru jako nějaké kusy dříví. Mrtvoly byly úplně stuhlé. Pohřbít jsme je nemohli, protože země byla promrzlá. Neměli jsme nic, čím by se dalo kopat. Bylo jednodušší je nechat venku. Někdy jsme je ale schovali vevnitř, v bunkru. Občas se stalo, že když z kuchyně přivezli polévku, my jsme si vzali příděl i pro ty, kteří už zemřeli, ale my jsme řekli, že jsou nemocní. Řekli jsme, že kamarád je nemocný, a tak jsme dostali misku navíc. A jeho příděl jsme snědli. Stejně byl už mrtvý. 84 830 mužů z italské armády při ústupu zemřelo. 2 000 lidí denně. Umírali vyčerpáním, hladem a zimou. Umírali na gangrénu. Jeden po druhém padali jako balíky do sněhu. Postupně se proměnili jen v černé tečky na obrovské pláni. A potom úplně zmizeli, když bílá smrt pokryla vše. O mnohých z nich se nikdo nic nedozvěděl. Celé roky jejich matky, manželky a příbuzní marně čekali na jakoukoliv zprávu o svých milovaných. Jeden z mých vojáků, rotný Minelli z Rovata, ten posílal všechny peníze domů. Napsal manželce. Až se vrátím domů, přijď mi naproti. Promiňte okamžik. Je to velmi smutné. Přijď mi naproti a obejmi mě. Vezmi si ty bílé šaty. Ale Minelli se nevrátil. Zůstal u Nikolajevky. A když se vojáci vraceli domů, jeho žena nic nevěděla a přišla na nádraží. A měla bílé šaty. Podporučík Nelson Cenci vystudoval medicínu a stal se primářem v nemocnici ve Varéze. Na penzi odešel do rodného alpského údolí. Lelio Dzokaj zůstal v sovětském gulagu 8 let. Domů se vrátil až v roce 1950. Žije v Tiene, svém rodném městě. Alfonso Felici patřil k nejčastěji vyznamenaným vojákům italské armády. Když se Itálie v září 1943 vzdala spojencům, přidal se k Američanům a bojoval až do konce války. Žije v Římě se svou manželkou. Eugenio Conti vstoupil po 8. září do Jižní armády. Dnes je spisovatelem. Napsal úspěšnou knihu o ústupu italské armády z Ruska s názvem Většina se jich nevrátila.
Ernst Georg von Haiking přežil Stalingrad, bojoval také u Monte Cassina a Anzia, kde byl zajat Američany. Po válce pokračoval v kariéře v Bundeswehru. Žije s manželkou v Göttingenu. Hans Georg von Tiedemann byl ve Stalingradu raněn a se štěstím se vrátil do vlasti. Potom dále bojoval až do skončení války. Stal se inženýrem agrochemie. Žije na venkově u Hanovru. Alexander Kondakov bojoval až do pádu Berlína. Po válce pokračoval v kariéře v sovětské armádě jako vojenský historik. Na českém znění spolupracovali Zbyšek Horák, Petr Majsl, Bohuslav Kalba, Vladimír Fuksa, Věra Vajsarová, Marcela Bártová a Oldřich Vajsar. Českou verzi vyrobila společnost Řitka Video v DV agentuře v roce 2010. Východní fronta za druhé světové války se nechvalně proslavila zuřivostí a strašlivými podmínkami, v nichž byly vedeny boje. Byl to všestravující souboj mezi dvěma nepřáteli, kteří nechtěli ustoupit ani opít. Mezi dvěma nejkrutějšími diktaturami 20. století. Nacistickým Německem a Stalinovým Sovětským svazem. Hitler byl východní Evropou posedlý a byl posedlý Sovětským svazem. Byl to pro něj ten nejvyšší cíl. Já se ale ptám, proč? Domnívám se, že měl několik důvodů. Jeden z nich byl samozřejmě psychologický. Byl až pomateně posedlý. Válku považoval hlavně za rasovou, za boj mezi Árijci a Slovany. A také za boj proti Židům, protože ve východní Evropě a v Sovětském svazu žila velká židovská populace. A tím byl posedlý. A současně ho poháněly ideologické motivy. O sobě a o svém hnutí se Hitler domníval, že je v příkrém rozporu s bolševickým komunismem a chtěl jej porazit a zničit. Hitler byl přesvědčen, že Sovětský svaz dokáže dobít velmi rychle. Snadná okupace Francie, kterou Němci porazili během několika týdnů, a také rychlé dobití Balkánu a Polska ho v tomto přesvědčení utvrzovali. Také spoléhal na prvek překvapení, neboť se Stalinem podepsal pakt o neútočení. Rusko-německý pakt podepsaný Ribbentropem a Molotovem, byl pro politiku v období druhé světové války velkým překvapením. Pakt podepsaný v roce 1939 předjímal rozdělení Polska mezi Německo a Sovětský svaz. Pro Stalina představoval pakt možnost, jak získat čas a prostor. Byl ochoten udělat cokoliv, jakékoliv ústupky, jen aby Hitlera neprovokoval. Hitler zase považoval dohodu jen za dočasnou a účelovou. Nabídla mu jistotu na východní frontě a umožnila mu získat vítězství na západě. To ale neznamenalo, že by změnil názor. Konečným cílem politiky Německa byla stále invaze do Sovětského svazu. K útoku proti Sovětskému svazu však Hitlera vedly i jiné důvody. Sovětský svaz se rozkládá na rozsáhlém území od Balkánu po Ural. Od Baltu po Černé moře. Rostou tam nekonečné lesy a země skrývá nevyčerpatelné přírodní bohatství. Ukrajina je obrovská obilnice, ale především podzemí na Krymu a Kavkazu jsou bohatá ropná ložiska. Válka na východě byla proto také ekonomická. Měla získat přístup k těmto zdrojům. Na konci května 1941 bylo německé vrchní velení připraveno k největší invazi v dějinách. Měla začít zasvítání. Nedůležitým faktorem bylo to, že pokud by Němci získali přírodní zdroje, například ropu, neměli by k ním přístup Rusové, jejich nepřátelé. K
prvnímu italskému kontingentu se přidalo dalších 170 tisíc mužů, včetně alpského sboru, který se skládal z alpských střeleckých divizí Julia, Tridentina a Cunense. Italské horské jednotky byly naloženy do dobytčáků a vydali se na dlouhou cestu k frontě. Giulio Bedeschi, zdravotní důstojník alpského sboru, napsal: Na vlak padlo neklidné ticho. 9 dnů jsme u dveří vagónu přemýšleli o samotě a do našich duší pronikaly obavy a neklid. Alpští myslivci věděli, že už dávno opustili obydlenou zemi a teď, že je vlečou do míst, odkud není návratu. Krajina byla tísnivá. Zdálo se, jakoby široce otevřenými čelistmi své obrovské rozlohy chtěla lidi pohltit. Vlak s vojáky se pomalu šinul nesmírnou stepí. Nikde nebyly domy, silnice ani cesty. Náhle se ukázala exploze barvy slunečnicových polí. Ty slunečnice měly úžasnou barvu. Bylo cítit, že jsme v obrovské zemi. Celé dny a noci nás doprovázely hlasy křepelek. Pořád bylo slyšet nějakou křepelku. Znělo to jako nějaký hlas z neznáma, který nás obklopoval. Byl to velice pozoruhodný svět. Noci tam byly velkolepé. Nikde žádná světla a obloha byla úplně jasná. Samozřejmě, když bylo hezké počasí. Nad námi zářil bezpočet hvězd. V takovém světě jsme se cítili malí. Když si důstojníci a vojáci horských jednotek uvědomili, že míří k Donu, začali pociťovat neklid. Proč nás nevezou k horám, ke Kavkazu, ptali se. Byli jsme všichni stejně staří a stejně nadšení. Cesta nebyla nijak příjemná. Objevily se různé potíže. Vezli nás v dobytčích vagonech. Takže moc pohodlné to nebylo. Ale náš duch a... Trosky města se staly obrovskou sítí zákopů a bunkrů, kde se schovávali Rusové a čekali, až německé tanky vjedou do Léčky. Zkázu ještě prohlubovala německá děla. Boje se odehrávaly v ruinách průmyslové čtvrti mezi gigantickými továrnami. Neblaze proslul traktorový závod. Pevnost, jež znovu a znovu přecházela z jedněch rukou do druhých. Vojáci sváděli boje muže proti muži, pažbami pušek a polními lopatkami. Umírali ve vzájemném obětí. Bylo to strašné. Dostali jsme se do velmi složité situace. Museli jsme zůstat schovaní, nemobilní. Nemířil na nás jen nepřítel, ale také naše bombardéry, které neznali naše pozice. Patřil jsem do skupiny asi 250 mužů. Ale po prvních bojích, na začátku října, nás nezůstalo ani 20. Vzdálenost mezi liniemi byla minimální. Z jedné strany ulice na druhou, od vchodu do domu na dvůr, z jednoho patra do druhého. Vojáci slyšeli kroky nepřítele, slyšeli, jak se plíží a dýchá. Neznám nic děsivějšího než boj dům od domu. My jsme byli v prvním patře a nepřítel byl o patro výš. Rusové byli na jednom rohu budovy a my na opačné straně. Měli jsme k sobě ani ne 30 metrů. Kdo vyhlédl, aby se podíval, riskoval, že bude střelen do hlavy. Běžel jsem do jednoho domu a najednou jsem zakopl a upadl. Když jsem se rozhlédl, viděl jsem, že se ke mně někdo blíží. Byl to německý voják.
Otočil jsem se a za ním stál můj příkazník Peťka a ten chladnokrevně vytáhl svou dýku, na nepřítele zaútočil a bodl ho do boku. Ale Němec, přestože byl raněn, vystřelil a Peťku těžce zranil. Vyskočil jsem, začal jsem toho Němce bít, on se bránil, kopal mě a tloukl pěstmi. Nakonec jsem ho ale překonal. Udeřil jsem ho do hlavy pažbou pušky. Svedl jsem víc než 25 bojů muže proti muži, po kterých mi zůstalo mnoho jizev. Jednou, když jsem viděl, jak kolem našeho postavení jde ruský důstojník, major, nařídil, jimiž chtěli dobít Moskvu. Neuspěli. To znamenalo, že Hitler svou hazardní partii prohrál. Jednou z hlavních překážek invaze byl ruský odpor. Odpor sice z velké části poháněly zásahy tajné policie, ale významně přispíval i silný pocit vlastenectví. Síly osy musely ustoupit o několik set kilometrů. V následujících měsících probíhaly sporadické boje a fronta se zastavila. Nedostatek potravin a potíže s pohonnými hmotami začaly být vážné. Armády osy potřebovaly palivo do tanků a bombardérů. Kavkaz a Krym proto představovali důležitý cíl také jako záložní možnost zásobování pohonnými hmotami a dostali se v seznamu priorit na nejvyšší místo. Získání těchto území by umožnilo německé armádě další postup. Němci se zaměřili na Grozný, bránu Kavkazu. Taková byla situace na ruském bojišti v létě 1942, když Hitler zahájil operaci Blau, velký útok na jižní frontě. Hitler považoval tuto ofenzívu za rozhodující. Řekl, když nezískám Majkop a Baku s jejich ropnými vrty, budu nucen tuto válku ukončit. Takto Hitler přesvědčoval nejvyšší velitele své armády. Ti se však na jeho plán dívali skepticky. Když generální štáb namítl, že vytvoření fronty stovky kilometrů dlouhé by znamenalo její oslabení, protože jednotky by byly příliš roztažené, Führer vybuchl. Generálové nemají ponětí o ekonomických aspektech války. Poměrně silná skupina armád Jich, která už dobyla Ukrajinu, měla být použita při operaci Blau k obsazení území dále na jih ke Kavkazu. Operace Blau, neboli strategie dobytí jihu, jež pak měla pokračovat na Kavkaz, měla několik výhod. Byla to oblast bohatá na minerální, ropné a další zdroje, což by pro Třetí říši představovalo cennou kořist. Dalším a stejně důležitým faktorem bylo to, že pokud by Němci získali přírodní zdroje, například ropu, neměli by k ním přístup Rusové, jejich nepřátelé. Neměli žádná pásová vozidla ani nákladní auta. Statisíce vojáků, často beze zbraní, hladových, raněných a nemocných, se shromažďovali do gigantických zástupů, které se pokoušely přejít ledovou step v teplotách dosahujících 50 stupňů pod nulou. Byly to opravdu trýznivé dny. Už jsme neměli benzín. Takže jsme museli všechno nechat na místě. Nejen cenné zbraně, kromě těch, které se dali nést, ale také jídlo. Neměli jsme zásoby střeliva. Šli jsme bez jídla, nebyly ani stany, kde by se dalo spát. Někteří muži si přes ramena přehodili deky. V takových podmínkách jsme pochodovali ve dne i v noci. Jenom občas jsme se zastavili a na chvíli usnuli na sněhu a ledu.
Z italských jednotek alespoň krátký odpor kladl alpský sbor, ale nakonec po útocích od severu a jihu byl také donucen k ústupu. Když jsme v noci slyšeli, že Rusové útočí, když jsme slyšeli tanky, ustoupil jsem. Šel jsem celou noc a druhý den, brzy ráno, po 30 kilometrech, jsem se dostal do Podgorného. Byl jsem šokován, když jsem cestou viděl odhozené zbraně, batohy. Na útěk se dali celé divize. Rozptýlili se. Přestali v podstatě existovat. Jakoby je pohltil sníh. Mnozí vojáci už neměli ani boty. Nohy jim chránili jen kusy hadrů, sláma nebo lepenka omotaná drátem. Nohy měly pokryté puchýři a z neholených tváří jim visely ledové krápníky. Ustupujícím horským jednotkám se přidali další skupiny Italů, Rumunů a Maďarů, většinou bez zbraní. Prodírali se stepí 150 kilometrů pro následování Rusy, kteří na ně útočili ničivou palbou kaťuší. Nevím, jestli si umíte představit, co to jsou kaťuše. To je zbraň, která vypálí 90 raket najednou, a co je na nich mimořádné, to je ten strašlivý zvuk. A když dopadnou, tak zničí vše. Mají ale spíš psychologický účinek než materiální. Člověka dokonale ochromí. Bez nich nestačil. Potom v domě našel nějakou vodu. Nalili do helmy, ale nemohl mi ji dát rovnou, protože by mi na obličeji zmrzla. Tak vždycky nabral vodu do úst a pouštěl mi ji do rtu. Ruské noční útoky způsobily další ztráty. Bitva pokračovala i druhý den ráno. Vyčerpaní alpští vojáci se bránili ručními granáty, minami a dokonce i prázdnými puškami, které používali jako klacky. Sovětské tanky překonávaly železniční náspy nebo projížděly tunely pod kolejemi. Alpský voják Alfonso Felici, vyzbrojený pouze magnetickou minou, zničil sovětský tank. V jednu chvíli jsem se dostal na nějakou lávku a uviděl jsem, že se ke mně blíží tank. Tak jsem slezl dolů a když tank vyjel z tunelu, připevnil jsem na něj minu. Za 5 vteřin vybuchla. A pak mě střelili. Venku foukal vítr od severu a mrtvé muže pokrýval sněhem. Němci, Maďaři, Italové, Rusové. Pod sněhem vypadali všichni stejně. 31. ledna 1943 se mase zoufalých ustupujících mužů podařilo prorazit ruská postavení, ale jejich utrpení pokračovalo dál. Ti, kteří přežili, museli pochodovat dalších 700 kilometrů ve vánicích a arktických podmínkách. Tisíce jich nedošly. Nejhorší ze všeho bylo opustit ty, kteří už nemohli jít dál. Nebo raněné, kteří už také fyzicky nemohli. Pár set metrů jsme je táhli, ale nemohli jsme riskovat, že bychom pro nic za nic zemřeli. Tak jsme je tam museli nechat. A to byly strašlivé zážitky. V jednu chvíli jeden z těch mužů, už si nespomínám na jeho jméno, volal o pomoc. Volal, jak to říct, chabým hlasem. Šel jsem mu na pomoc a on mi řekl, zastřel mě. Zastřel mě, ale já jsem k tomu neměl odvahu. Za chvíli zemřel. Nechal jsem ho tam, aniž jsem věděl, kdo to byl. A pak jsem se vydal za ostatními zase dál. Giulio Bedeschi napsal. Zástup mužů pochodoval a nořil se do obrovské sněžné rozlohy, která se stala jeho hrobem. Po 15-denním ústupu došli do německých linií. Došli jsme k ním pěšky. V jednu chvíli jsme uviděli nějakou německou četu a oni nám tleskli. Sporu, které budou brzy zlikvidovány.
Nikdy dřív nebylo vítězné prohlášení tak nepodložené fakty. Stalingrad byl jen hromadou trosek. Z hořících budov stoupaly sloupy kouře. Cesty byly neprůchodné. Nikdo nedokázal spočítat mrtvé. Ale ruští vojáci, kteří byli odhodláni toto město neopustit, říkali, ruiny s nás ubráníme. V bitvě o Stalingrad hráli významnou úlohu ruští političtí komisaři. Trestali každého vojáka, který tváří v tvář nepříteli zaváhal. Už na začátku invaze do Sovětského svazu Hitler vydal rozkaz, aby každý zajatý politruk byl okamžitě zastřelen. Tento rozkaz naším velitelem hluboce otřásl. Vykřikl, je to ohavný rozkaz. Němečtí vojáci tak nelidské nařízení nikdy nesplní. S politruky se bude zacházet stejně jako s ostatními zajatci. Říjen 1942. Ruská zima už začala. Ve Stalingradu a na řece Donu začal od východu vát řezavý vítr. Vyčerpané vojáky neustále skrápil studený déšť. Ledová voda jim pronikala do bot. Kryty a zákopy se proměnily v močály, stejně jako polní lazarety. Po venkovských cestách nebylo možno projet a krajina se stala jednou obrovskou zrádnou bažinou. Podmínky byly tak strašlivé, že když přišly první mrazy, vojáci to považovali za požehnání. Úleva jim však dlouho nevydržela. Italské jednotky nebyly na krutou ruskou zimu dostatečně vybaveny. Italské síly měly nedostatečnou výstroj a výzbroj, jež pocházely z první světové války a byly proto zastaralé. Materiál byl také nevhodný pro klimatické podmínky, v nichž museli vojáci působit. Ale odhodlání, které projevoval náš alpský sbor, naši vojáci, naši bersaliéry, naši dělostřelci, při plnění svých úkolů v Rusku, se nesmazatelným písmem zapsali do dějin. Měli jsme berety, samopaly MAB, ale velice často se zasekávaly. Museli jsme je nad ohněm rozmrazovat. Nebyly použitelné. Například Rusové byli na zimu mnohem lépe vybaveni než my. Naši dělostřelci při plnění svých úkolů v Rusku se nesmazatelným písmem zapsali do dějin. Měli jsme berety, samopaly MAB, ale velice často se zasekávaly. Museli jsme je nad ohněm rozmrazovat. Nebyly použitelné. Například Rusové byli na zimu mnohem lépe vybaveni než my. Měli teplé boty, plstěné válenky. Největší zločin na nás spáchali ti, kteří nás do Ruska poslali a přitom nám neposkytli pořádné boty. To bylo opravdu... Tohle jim nikdy nezapomenu. Spoustu věcí jsem jim už odpustil, ale tohle nikdy. Těm, kteří byli zodpovědní za obuv. Ano, ano, zima. Ne, nám zima nebyla. Měli jsme všichni vatované blůzy a přes ně ještě kabátky s kožešinou, takže oblečení nebylo ani moc těžké. Na nohách jsme měli plstěné boty, válenky. Dokonce i kalhoty jsme měli ze silné látky. A měli jsme také kožešinové čepice, ušanky. Takže vybavení jsme byli velmi dobře. Rusové využili potíží, které měli vetřelci. Sami byli na takové podmínky zvyklí a také lépe vystrojení. Snáze čelili kruté zimě. A potom zahájili ničivý protiútok. Ze Sibiře dorazily tři armádní sbory, 16 divizí určených k boji v arktickém počasí. Kozáci, Mongolové, Turkméni, Sibiřané zabalení ve svých kožiších přijeli ve skupinkách na tancích.
měli teplé boty a neustálý přísun vodky. V kuchyních bylo vodky habaděj. Stačilo nastavit jídelní misku a byla plná. Někdy, když zrovna vodka došla, dávali nám čistý líh, ale nějaký alkohol se vždycky našel. Použít se dali i prázdné lahve od vodky. Stačilo je naplnit benzínem a vznikly z nich smrtící molotovovy koktejly. Ty sloužily k zapalování německých tanků, které zůstaly v mrazu a sněhu stát. Představoval pakt možnost, jak získat čas a prostor. Byl ochoten udělat cokoliv, jakékoliv ústupky, jen aby Hitlera neprovokoval. Hitler zase považoval dohodu jen za dočasnou a účelovou. Nabídla mu jistotu na východní frontě a umožnila mu získat vítězství na západě. To ale neznamenalo, že by změnil názor. Konečným cílem politiky Německa byla stále invaze do Sovětského svazu. K útoku proti Sovětskému svazu však Hitlera vedly i jiné důvody. Sovětský svaz se rozkládá na rozsáhlém území od Balkánu po Ural, od Baltu po Černé moře. Rostou tam nekonečné lesy a země skrývá nevyčerpatelné přírodní bohatství. Ukrajina je obrovská obilnice, ale především podzemí na Krymu a Kavkazu jsou bohatá ropná ložiska. Válka na východě byla proto také ekonomická. Měla získat přístup k těmto zdrojům. Na konci května 1941 bylo německé vrchní velení připraveno k největší invazi v dějinách. Měla začít zasvítání 22. června. 21. den před invazí nám náš velitel s překvapující upřímností řekl, že Německo je odsouzeno k porážce. Je příliš malé, aby mohlo vést válku na dvou frontách. Nikdy by mě nenapadlo, že by Němci mohli vyhrát. Porazit Rusko bylo nemožné. Nás byly stovky milionů. A co bylo Německo? Malý kousíček země. Na operaci Barbarossa, jak zněl krycí název invaze do Sovětského svazu, se chtěl podílet i Mussolini. Hitlerovi napsal: jsem ochoten přispět pozemními a vzdušnými silami. Jistě víte, jak potom toužím. Oba diktátoři byli přesvědčeni, že Sovětský svaz se rychle vzdá. Tento chybný odhad jim však přinesl katastrofu. V létě 1941 vyslala Itálie první kontingent 61 tisíc mužů. Postup byl zpočátku rychlý, ale příchod zimy a reorganizace sovětské obrany postup zpomalili. Blesková válka skončila a Sověti odolali. V listopadu se síly OSI zastavily před branami Moskvy. Italští vojáci trávili Vánoce v zákopech. Tento fašistický propagandistický film je ukazuje při otevírání vánočních balíčků, které jim poslali jejich rodiny. Přitom občas zahřmí sovětská děla. Německo bylo připraveno na relativně krátkou válku. Když se však válka protahovala, udržení zásobovacích tras, přísun oděvů, zimního oblečení, pohonných hmot, náhradních dílů a také letecké spojení, veškeré zásobování bylo stále složitější. Jak běžel čas, německá armáda se musela potýkat se stále většími potížemi. Zavinili to chyby v logistice. Zima 1941-42 se stala rozhodujícím obdobím celé války. Především, pokud jde o první prosincový týden. V té době nastal zásadní bod obratu.
V prvním týdnu prosince nejdřív vedli Němci usilovné útoky, jimiž chtěli dobít Moskvu. Neuspěli. To znamenalo, že Hitler svou hazardní partii prohrál. Jednou z hlavních překážek invaze byl ruský odpor. Odpor sice z velké části poháněly zásahy tajné policie, ale významně přispíval i silný pocit vlastenectví. Síly osy musely ustoupit o několik set kilometrů. V následujících měsících probíhaly sporadické boje a fronta se zastavila. Nedostatek potravin a potíže s pohonnými hmotami začaly být vážné. Armády osy potřebovaly palivo do tanků a bombardérů. Kavkaz a Krym proto představovali důležitý cíl také jako záložní možnost zásobování pohonnými hmotami a dostali se v seznamu priorit na nejvyšší místo. Získání těchto území by umožnilo německé armádě další postup. Němci se zaměřili na Grozný, bránu Kavkazu. Taková byla situace na ruském bojišti v létě 1942, když Hitler zahájil operaci Blau, velký útok na jižní frontě. Hitler považoval tuto ofenzívu za rozhodující. Řekl, když nezískám Majkop a Baku s jejich ropnými vrty, budu nucen tuto válku ukončit. Takto Hitler přesvědčoval nejvyšší velitele své armády. Ti si dříví. Mrtvoly byly úplně stuhlé. Pohřbít jsme je nemohli, protože země byla promrzlá. Neměli jsme nic, čím by se dalo kopat. Bylo jednodušší je nechat venku. Někdy jsme je ale schovali vevnitř, v bunkru. Občas se stalo, že když z kuchyně přivezli polévku, my jsme si vzali příděl i pro ty, kteří už zemřeli, ale my jsme řekli, že jsou nemocní. Řekli jsme, že kamarád je nemocný, a tak jsme dostali misku navíc. A jeho příděl jsme snědli. Stejně byl už mrtvý. 84 830 mužů z italské armády při ústupu zemřelo. 2000 lidí denně. Umírali vyčerpáním, hladem a zimou. Umírali na gangrénu. Jeden po druhém padali jako balíky do sněhu. Postupně se proměnili jen v černé tečky na obrovské pláni. A potom úplně zmizeli, když bílá smrt pokryla vše. O mnohých z nich se nikdo nic nedozvěděl. Celé roky jejich matky, manželky a příbuzní marně čekali na jakoukoliv zprávu o svých milovaných. Jeden z mých vojáků, rotný Minelli z Rovata, ten posílal všechny peníze domů, napsal manželce. Až se vrátím domů, přijď mi naproti. Promiňte okamžik. Je to velmi smutné. Přijď mi naproti a obejmi mě. Vezmi si ty bílé šaty. Ale Minelli se nevrátil. Zůstal u Nikolajevky. A když se vojáci vraceli domů, jeho žena nic nevěděla a přišla na nádraží. A měla bílé šaty.